Jak se řekne odloučený? Odloučený. Anglicky? Ano. Jo, jsem by nám Separate. Ale už to nemůže jít na záchod. Ne. Až za chvíli. Hele, můžeš jít na záchod, až mi řekneš slovíčko vzhled. No tak já radši nepůjdu. Tak běž, prosím tě. Běž tam. Jak se řekne... To má nějakou babu. No, nějakou starou hračku, jako Jak se řekne... Hele Michale, jak se řekne Jako tohle se občanství? mi tam nenaskočila. Ne, dobrý, žádnou nemám. Nemám Citizenship. pivo. Tak bude bestseller. No, tak jo. Hele Patriku, Ty ne. jak se řekne občan? Na všechno. Ne, to je lidé. Odebírám ten To znamená lidé. nejlepší. Občan. Je citizen. To potom na Citizen. Tam učita. Dál. No, Tupko. Jak Oni se... to nebudou měnit, ne? Spelit. Jak, Počkej tam teď. jak se řekne bunda, Petře? Kunde. Jakže? Ano. Páni stole, on tady ruší. Já to teď zapomněl.